vůbec! Na kolech se nám rozjíždí už první porci. A my jsme si řekli něco k tomuto závodu. Tento závod probíhal celé dopoledne na stánku Galaxy Cyclošvec, kde byly jednotlivé rozjížďky pro kvalifikaci do tohoto finále. Do tohoto finále se dostalo 8 nejrychlejších borců. Takže začneme, jak to bude fungovat. Nyní se pojedou vyřazovací rozjížďky. Kdo prohraje, odstupuje ze závodu, takže nemusí se jet naplno, opravdu si vychutnávat soupeře, jestli mu to dám nebo ne. Takže ještě jednou vás vítám na Goldstream Galaxy Cyclošvec a zatleskáme prvním borcům, kteří nastoupili, a je to K. Lukáš. Trošku potlesku. A na druhém kole Janata Pavel. Takže jsme připraveni k jízdě. Jasné. Druhý soupeř. Jasné. Dáš mu to zadarmo? A to je, jak se snadě připravit. Nějak. Dobře, takže Lukáš a Pavel. Takže jsme připraveni. Tak odstartujeme. 3,